Já vás tady vítám na další přednášce, na dalším filozofickém problému fyziky. Když se posuneme v tom našem programu, minulost jsme tady měli takový široký úvod do kvantové mechaniky, do podivného kvantového světa. A dneska se dozvíme, že to ještě není úplně to nejhorší, co může nastat, nebo to není všechno, co je schované v tom mikrosvětě. Dneska se právě pokusíme spojit ten kvantový svět se světem speciální relativity, o kterém jsme slyšeli předtím. Provázání prostoru času speciální relativity s kvantovou teorií, přičem vznikne kvantová teorie polarizace spektra. Já bych měl ještě jednu technickou poznámku pro zvuk. Ty přednášky, víte, že jsou všechny dost dlouhé, chtěli bychom to tady prezentovat v nějakém kompaktním tvaru. Já bych měl prosbu, aby během přednášek, když tak padaly jenom dotazy, které jsou jako technické, přímé, krátké dotazy, věci, když něco nerozumíte, nebo tak, nějaké rozsáhlejší komentáře, že by to mohlo být jinak, nebo že prostě je nějaká koncepce. Nechme tohle všechno na po přednášce. Jo? To si tady můžeme, minule tady byli přednášející do 11 hodin, čili jako diskutoval jsem už dlouho, ale ne během přednášky. Tak děkuju za úvod. Já bych vlastně ještě taky začal ještě dalším úvodem. Já jsem chtěl taky vlastně v souvislosti s těmi třeba dlouhými dotazy říct, že snad všichni, kdo jsme zde, chápeme, že tyhle přednášky nejsou míněny jako nějaký ucelený kurz teoretické fyziky. Jo, rozhodně nikdo z vás, kdo tady sem chodí, se z tohoto nenaučí teoretickou fyziku na té úrovni, jak je potřeba jí umět pro to, aby tu teoretickou fyziku pěstoval. To, co my tady s Jirkou Podolským provádíme, o co se snažíme, bych řekl, že se dá přirovnat k jakési vyhlídkové jízdě. My prostě vás vždycky někam vezmeme k nějaký pamětihodnosti, tam vás necháme na 2 minuty vystoupit, někdo to ani nestihne a zase už vás jako vezeme dál. Jo, a já doufám, že vás to třeba, že to ve vás může probudit nějaký zájem, takže si jednoho dne nasadíte sami ty pohorky a půjdete tou krajinou pěšky. A to bude teprve to pravé, kdy jako tu věc poznáte. Jo? Takže tohle to vlastně všechno je do jisté míry taková jako ochutnávka toho, co se všechno můžete dozvědět tady v kurzech, které jsou tady hojně zastoupeny na této fakultě. A dneska konkrétně teda budu mluvit o kvantové teorii pole. Tak jako snaha podat tuto teorii v jedné přednášce je totéž jako snažit se o kvadraturu kruhu. Tak prosím vás, buďte ke mně schovívaví. Já jsem si z toho vybral jenom několik věcí, ale i tak to samozřejmě bude dost. Já jsem chtěl začít takovou vlastně protikladností principu relativity, respektive prostě principu teorie relativity a kvantové neurčitosti. Ono se totiž na první pohled zdá, že OK, ta teorie, kterou jsem tady povídal minule, ta byla nerelativistická, i když jsem to nějak nezdůrazňoval. Schrödinger prostě odvodil svoji rovnici jako nerelativistickou rovnici s tím, že bude třeba provést nějaké zobecnění na relativistický případ. A na první pohled by se mohlo zdát, že toto zobecnění nebude nic tak strašného, že to půjde snadno, ale ukázalo se, že to naopak docela je velký problém. A to už vysvítá z jednoduchého myšlenkového experimentu, který tady chci ukázat na začátku. Představte si, že máte částici, kterou vyšlete rychlostí blížící se rychlosti světla, jako ne nepřekračující samozřejmě, ale blížící se do nějakého směru. Ta částice vlastně začne, dejme tomu, tady v tomhle místě, že jo, kde mám ten světelný kužel a poletí uvnitř toho kužele, ale někde blízko, jo, té jeho stěny. Jo, to znamená, letí blízko někde rychlosti světla. Ale protože také platí princip neurčitosti, který že jo, v této podobě sformuloval Werner Heisenberg, Heisenbergova relace neurčitosti, tak to znamená, že ta částice, která byla zpočátku, dejme tomu, relativně dobře lokalizovaná na tom počátku, tak postupně se ten její vlnový balík tak nějak rozšiřuje, ta částice je stále méně lokalizovaná v prostoru, takže po určité době máte relativně dost velkou šanci, že tu částici změříte někde mimo ten časoprostorový kůžel. Jo? To je vlastně spojení teda konečné rychlosti šíření, která je
klíčová pro teorii relativity a principu neurčitosti, který je klíčový pro kvantovou mechaniku. A ukazuje se, že to je nějak ve sporu, jo? Protože teďka ta částice najednou bude pozorovaná vně prostoročasového kužele, což znamená, že existuje vztažná soustava například, že, kde se pořadí těch událostí převrátí. Tak to je divné. Nechceme takovéto věci, aby se děly. A můžete teď bádat nad tím, jak by se to mohlo vysvětlit, ale to vysvětlení, na to byste pravděpodobně asi nepřišli jen takhle u stolu, protože není vůbec jako triviální. V podstatě se ukáže, že tím vysvětlením je následující interpretace. My si představujeme, že když já měřím tu částici tady na konci, že jo, té její dráhy, nebo tady v tomhle místě měření, takže když to chci udělat dostatečně přesně, takže do toho místa musím jaksi v jistým smyslu injektovat nějakou energii, vynaložit nějakou energii na to měření. A tato energie bude možná dostatečná k tomu, aby v tom místě vygenerovala nové částice, které jsou od té původní nerozeznatelné. A že vy vlastně nedetekujete tu původně vyslanou částici, ale tu s ní identickou částici, která tam ovšem vznikla až v důsledku toho měření. Jo, a teď taková dosti krkolomná úvaha říká, že OK, tak na začátku jsem měl jednu částici, dejme tomu, že je nabitá, teď se mě tam vygeneruje najednou nějaká další zase nabitá částice, to bude asi ve sporu se zachováním náboje, tak už jako to evokuje myšlenku, že by ty částice se tady měly rodit asi v nějakých dvojicích, které budou mít opačné náboje, aby se ten náboj neměnil. Jo? A to je skutečně tak. A to je právě ta idea těch antičástic. Já to teďka říkám velice přibližně, jo. Za chvíli to budeme říkat jaksi matematicky přesněji, ale zase tomu možná nebudou všichni rozumět, tak já nevím. Tak prostě tohle je taková prostě prvotní idea, která k tomu vede. Já pro ty z vás, kdo nevědí, co to je antičástice, jsem si připravil tenhle slide, kde teda tak je jakýsi přehled vlastností antičástic. Tak víme, že všechny elementární částice, které známe, existují vlastně v párech vždycky, že ke každé té částici existuje také antičástice. Tak vidíte, že tady kvarky, všechny kvarky, těch je celkem 6 typů, takže každý kvark má také svůj antikvark. Tady jsou leptony, to jsou elektrony, neutrína, myony, taony. Tak každá z těchto částic má odpovídající antičástici. Antičástice například elektronu, o té tady bude řeč, se jmenuje pozitron. Jo? Ta byla objevena nejdřív. Ještě nám tady v té tabulce chybějí takové ty částice, které zprostředkovávají interakce, jako například foton a podobně. Tak ty mají tu vlastnost, že jsou sobě samým antičásticemi, čili pro ně tohle zrcadlo úplně prostě nefunguje, jo? Prostě to jsou své vlastní antičástice. Antičástice mají stejnou hmotnost jako ta původní částice. Rozhodně není pravda, že by měly zápornou hmotnost. Antičástice mají tedy také kladnou energii, prostě chovají se jako normální částice, mají stejný spin jako ta původní částice, ale mají opačný náboj vždycky. Což lze vidět například na tomhle pěkném obrázku, který vypadá jako nějaký duch, jo? Tak tady vidíme proces, který vlastně spočíval v tom, že tady přiletěl foton, velmi energetický foton, vytvořil cosi jako fotoefekt, že vykopl z atomu elektron, ale měl dostatek energie ještě k tomu, aby zde vytvořil dvojici elektron-pozitron, čili elektron a jeho antičástice pozitron. To, že jsou to také elektrony nebo pozitrony, nebo že jsou ty částice stejné, poznáme vlastně podle jakoby ionizace, podle té jako tloušťky těch čar v té komoře. To je záznam z nějaké dráhové komory, konkrétně z bublinkové komory. Jo, a kdyby to byla nějaká těžká třeba částice, tak by ta stopa vypadala úplně jinak. Jo? To oni prostě poznají. No a vidíte teďka, to je celé v magnetickém poli, takže elektron, který byl vykopnut ven, se pohybuje, se zahýbá na tuhle stranu. Čili je jasný, že tahle částice musí být také elektron, protože má stejný náboj a ta druhá má opačný náboj, protože se zahýbá v tom magnetickém poli na opačnou stranu. Jo? Tak to je krásná událost, kde pozorujete pozitron.
jako vlastně byste se mohli ptát, tak kde jsou všechny ty antičástice, když my jsme tady složeni z částic, tak je třeba říct, to je zatím jen hypotéza, že pravděpodobně někdy velmi krátce po velkém třesku došlo k obří anihilaci hmoty a antihmoty, ale té hmoty bylo o něco víc, o trošičku víc, velmi malým faktorem víc. A to znamená, že to, co zbylo, ta anihilace, že to je proces, kdy, to jsem vlastně zapomněl říct, že když srazíte ten elektron s pozitronem, tak vám vzniknou fotony. Musí vzniknout aspoň dva fotony nebo více. A nebo můžou, když mají ty elektron s pozitronem dostatečnou energii, tak můžou vzniknout i jiné částice, jako v nějakém urychlovači třeba. A tomu se říká vlastně anihilace těch částic, ta částice a antičástice sami zmizí a třeba se tam místo nich objeví jenom ty fotony. Tak k tomu došlo na začátku vývoje vesmíru, ale trošičku té hmoty zbylo. A to jsme my, z toho my se tady skládáme. Takhle si to aspoň dneska představujeme. Jo, nicméně antičástice pro nás nejsou zase až tak strašně exotické, protože třeba některá atomová jádra, jako tady ten dusík 13, se rozpadají pomocí rozpadu, kdy se říká se tomu beta plus rozpad, při kterém se emitují právě pozitrony. Kromě nich se ještě emitují neutrína a vzniká z toho uhlíku 13 dusík 13. Jo? A tato věc, ten takzvaný beta plus rozpad, se například využívá v medicíně, v různých metodách zobrazování a tak dále. Takže není to zas tak něco strašně exotického, ty antičástice. Jsou tak nějak vlastně všude kolem nás. Například i v nemocnicích. Tak já jsem teda tady, mluvil o tomhle myšlenkovém experimentu teďka, že vlastně tady už jako registrujeme problém, jakýsi clash mezi těma dvěma teoriema, a řekl jsem, že bychom to mohli vysvětlit snad tak, že tady se rodí nějaké další částice a antičástice, které my pak detekujeme místo té původně vyslané částice. A to je v naprostém souladu vlastně zase s teorií relativity, protože teorie relativity nás učí, že existuje zákon zachování energie. A ta energie, to je to samé, co dynamická hmotnost, protože platí vztah E rovná se mc na druhou. Takže nemá smysl mluvit o zákonu zachování energie a hmotnosti, protože to je to samé. Ale co se nezachovává, je klidová hmotnost. Teda co se zachovává, takhle, pardon, teď jsem to řekl úplně špatně. V teorii relativity se nezachovává klidová hmotnost, jo? Ta se nemusí vůbec zachovávat. Zatímco v klasické mechanice se tak nějak předpokládá, že klidová hmotnost se také zachovává, že například se mě nemůže, že když mám jako nějaký počet částic, tak ty částice nemůžou mě zmizet nebo naopak se rodit, jo? Protože prostě nemění se mě počet částic. Když mám jeden elektron v tom systému, tak tam pořád ten jeden elektron musí zůstat. Může se eventuálně stát, že nějaká složená částice se třeba rozpadne jako na části, jo, a to potom, ale přitom se jako zachovává ta klidová hmotnost a ty částice, které vzniknou, ty nějak byly uvnitř. Nebo se při nějaké chemické reakci přeuspořádají ty částice různě, jo, mezi atomy, jako, tak se jakoby mění počet částic, ale ve skutečnosti se nemění. Jo, těch elementárních konstituentů je tam pořád stejně. Tohle v relativitě přestalo platit. V relativitě platí jenom ten jeden zákon zachování energie. Takže když mám dost energie, tak prostě vystřelím jednu částici s tou velikánskou energií někam a ona klidně může vygenerovat jako více částic. Srazejí se třeba dvě částice při velké energii a tam se objeví bunch nových částic, které tam předtím nebyly. Oni vznikly jenom z té energie. Jo? To není ve sporu s ničím. Takže ta kvantová teorie, tak ta relativita, jako relativita skloubená s kvantovou mechanikou, bude muset pracovat s takovým jaksi stavovým prostorem, tím Hilbertovým prostorem, který bude mít takovou docela složitou strukturu. Ono to bude muset být prostor, který zároveň popisuje všechny možné počty částic. Jo? Bude tam možnost pro jednu částici, dvě částice, že jo?
jedna vlnová funkce, ta žije v tom prostoru jedné částice. Takový ten EPR stav, který jsem tady minule ukazoval, ten žije v tom prostoru dvou částic. Ale bude mu tady všechny stavy pro různé počty částic až do nekonečna. A bude tady taky stav, který je docela důležitý, kterému říkáme vákuum. To je stav, kde není žádná částice. Jo? A teďka, když už se podívám na strukturu tohohle prostoru, tak si řeknu, že to bude možná v té kvantové mechanice dělat trošku problémy, protože tenhle prostor pravděpodobně, teď řeknu něco strašného, nebude mít spočetnou bázi. On bude mít samozřejmě nekonečnou bázi, ale vždycky jsem si myslel, že ta báze bude taková, že ji můžu očíslovat, jo? Že můžu ty bázové vektory očíslovat a tady to nějak nepůjde, asi. Jako já chci naznačit, jak to lze vidět, že to asi nepůjde, tak představte si, že třeba, že budeme mluvit teda o elektronech. Elektrony, jak známo, pro ně platí Pauliho vylučovací princip. Takže já si můžu představovat, že teďka dám, udělám v tom elektronovém prostoru nějakou bázi, jednočásticovou pro jeden elektron, třeba, já nevím, bázi těch stavů v atomu vodíku. Jo? A teď to tvoří bázi, prostě ty energetické stavy v atomu vodíku. No a teďka, že jo, teď já si tady takhle jako napíšu pod sebe, tady bude bázový stav 1, bázový stav 2, bázový stav 3, bázový stav 4 a tak dál. A budu koukat, jako jestli v jakém stavu je ten elektron. Jo? Takže můžu říct třeba, že když mám jeden elektron, tak ten můžu posadit do libovolného z těchto stavů, přičemž tady budou nuly. Když mám dva elektrony, jo, tohle ta jednička může být kdekoliv. Jo. Teďka, když mám dva elektrony, no tak tady někde musí být dvě jedničky. Ten elektron nikdy nemůže sedět ve stejném stavu, tudíž tady může být maximálně jednička, vždycky nula nebo jednička. Takže jeden elektron bude tady třeba a druhý tady. A tady zase budou všude jinde, budou nuly a tak dál. A takhle tady budu psát dál a dál. Budu prostě tvořit všechny možné kombinace pro libovolný počet elektronů. A z toho vidíte, že to, co tady dostanu, to budou vlastně nějaký binární zápisy reálných čísel, dejme tomu na intervalu 0,1, že jo? Což je množina, která má mohutnost kontinua. Já myslím, že to, já jsem si tady připravil tenhle slide, že jo? Ten nádherný Cantorův důkaz toho, že těchto čísel, který tady takhle vytvořím, těch jako to, co kódujou tyhle ty stavy, že musí být víc, než je z přirozených čísel. Jo? Jak já to teda řeknu, protože ono je to fakt pěkný, tak i když to určitě všichni znáte, ale to je třeba prostě opakovat. To je taková... No tak představte si, že jste to... Aha, tady je to trošku... Jako tady to není s těma jedničkama, tady je to jako s dekadickýma číslema, ale to samé by bylo, kdybychom tady měli binární čísla. Tak představte si, že jste... Že si myslíme, že jsme ty čísla očíslovali, tak je seřadíme. Tohle to je první, druhý, třetí, že jo, a tak dál, jsou očíslovaný. A teďka co uděláte? Co udělá Cantor? Udělá to, že řekne, no tak já si vezmu to první číslo a změním mu ten první digit, tu první číslici, nějaký změním. Když tam bude nula, tak ji změním na jedničku, když tam bude jednička, tak z ní udělám nulu. Vezmu potom to druhé číslo a změním ten druhý digit. A tak dále. S každým s n-tým číslem změním ten n-tej digit a z těch čísel, který jsem změnil, sestavím nové číslo. Je to reálné číslo? No je to reálné číslo na intervalu 0,1 a je v tom seznamu? No není, protože od prvního čísla se liší v té první číslici, od druhého čísla se liší v té druhé číslici, čili to je krásný příklad důkazu sporem, že reálných čísel je víc než přirozených čísel. A teďka my máme co dočinění se systémem, kde zřejmě budeme mít bázi, která má teda mohutnost množiny reálných čísel. Tak, to bylo takové antré a teď tady je moje osnova dnešní přednášky. Já chci napřed mluvit o relativistické kvantové mechanice a potom budu mluvit už o těch kvantových teoriích, o těch dalších teoriích, já jsem to teda nechtěl přepnout, o těch teoriích, které jsou vlastně představují kvantování pole. Ta relativistická kvantová mechanika to byla ještě jako snaha dělat tu teorii tak, jako ji dělal Schrödinger pro ten jeden elektron. Zachovat tenhle ten pohled, že prostě můžu mít teorii, která popisuje jeden elektron, ale ukázalo se, že to nejde, prostě, že ta teorie selže. A konzistentním řešením bylo prostě kvantování, bylo kvantové pole, kvantová teorie pole, o které budu mluvit teda potom. Takže
jdeme na to. Tak připomeneme si, o čem jsme mluvili, když jsme tady psali Schrödingerovu rovnici, že jo, tady si připomeneme tenhle krásný obrázek, i ty ovečky znají Schrödingerovu rovnici. Já jsem říkal, že Schrödingerova rovnice má tvar, že IH D podle DT na stavový vektor psí T se rovná H, to je ten operátor energie, psí T. To je dynamická Schrödingerova rovnice, kterou jsme tady napsali. A teďka víme taky, že tohleto, pro, když budu mít volnou částici, takže tadlec ten Hamiltonian pro volnou částici, to je vlastně hybnost na druhou, lomeno dvakrát hmotnost. Jo? To je kinetická energie volné částice. Tady tohle ovšem bude muset být operátor a ví se, což jsem tady neříkal, ale mnozí z vás to již vědí, že operátor hybnosti v kvantové teorii vypadá takhle, že to je IH D podle D, nebo takže to je IH krát gradient, prostě gradient. Jo? Tak to je operátor hybnosti. Takže vlastně tady je napsaná ta Schrödingerova rovnice, tak dostali jsme ji vlastně tak, že jsem vzal rovnici, že ještě jednou vlastně, že mám jako E rovná se P na druhou lomeno 2M a teď za to E jsem dosadil IH D podle DT a za tohleto P na druhou lomeno 2 M jsem dosadil tady prostě tenhle ten výraz, prostě já to tady nebudu už teďka rozepisovat, tímhle jako 1 lomeno 2m krát nabla na druhou, teda gradient na druhou. Jo? Takhle jsem dostal tu nerelativistickou Schrödingerovu rovnici pro volnou částici. Teďka, jak tohle zobecnit do relativistického případu? No tak samozřejmě v relativitě víme, že energie se nezapíše takovýmhle vztahem, ale takovým jako složitějším vztahem. Jirka Podolský tady ten vztah psal, ale jenom se tady mihnul tak nějak rychle, tak já připomenu, jak jsme to dostali. Tak my víme, že jeden ze způsobů je tento. Víme, že existuje čtyřvektor energie hybnosti. Jo, to je takovej ten objekt, který má normální hybnost jako ty prostorové komponenty a ta nultá komponenta je energie lomeno C. Teď zároveň se ví, že každý ten čtyřvektor, to jsme tady jako nějak dělali, že má jakýsi invariant, že prostě jakási norma toho čtyřvektoru v tom minkovského prostoru se nemění. Je stejná, není měněna při těch Lorentzových transformacích. A touto normou v tomto případě bude E lomeno C, to celé na druhou, minus P na druhou, absolutní hodnota na druhou. To znamená velikost toho vektoru na druhou, jo? Neboli prostě P na druhou. Tak tohleto se nemění při žádné transformaci Lorentzově. Zůstává to konstantní. A čemu ta konstanta je rovna? Tak můžu si představit, že se podívám, jako čemu je ta konstanta rovna v soustavě, kde ta částice sedí, kde se nepohybuje. Takže to P jako nastavím do nuly, nepohybuju se, zůstává mě jenom tohle, ale protože to E je MC na druhou, kde M je teďka klidová hmotnost, tak tady dostanu MC na druhou lomeno C, to celé na druhou, čili MC na druhou. Jo? Takže tenhle vztah napíšu a když ho teďka roznásobím, tak samozřejmě dostanu teda, teďka já to napíšu tady, abyste to viděli líp, dostanu, že E na druhou se rovná MC na druhou, to celé na druhou plus PC na druhou. Jo? To je vztah, který platí mezi energií a hybností pro částici o klidové hmotnosti M. A samozřejmě odmocněním tohoto vztahu dostáváme tento vztah. Jo? Takže teďka chceme napsat relativistickou rovnici, která bude splňovat tento vztah. Tak ta odmocněná forma proto není teda příliš vhodná, že jo? Protože odmocněna z operátoru to je poměrně nechutná záležitost. Dá se to definovat řadou, že jo? Tady je napsaná řada pro tenhle ten, například řada pro tenhle ten, pro tu odmocninu, že jo? Vidíte, že tady dostáváme klidovou energii plus klasickou kinetickou energii, ale pak už jako korekční členy, že jo? Které snižují celkovou tu kinetickou energii. Tak můžeme to definovat řadou, ale ta je nekonečná. Takže chceme to mít tu rovnici nějak konečnou a proto to uděláme tak, že vezmeme tady tu formu na druhou. Jo? Já mám totiž dva. Já to můžu tady takhle... To by bylo možná dobrý na toho Keplera. Jakože, taky.
Takže můžeme teda pracovat s tou umocněnou formou a to je přesně uděláno zde, že vlastně teda zde to ještě není, je to až zde. Prostě tady jsem dosadil, udal jsem tu samou záměnu jako v té Schrödingerově rovnici a dostal jsem tuto rovnici. Týhle rovnici se říká Klein-Gordonova rovnice a byla odvozená v roce 26 Oskarem Kleinem a teď nevím, myslím Normanem Gordonem. A poprvé ji ovšem napsal sám Schrödinger. Jo? Poprvé ji napsal ve svých záznamech téhož roku Schrödinger, ale nějak se s ním snažil počítat a nevycházelo mu to, tak ji zavrhl prostě, nebo zavrhl. Prostě to dal stranou a mezi tím uveřejnil článek, kde měl prostě Schrödingerovu rovnici a všechny ty věci, o kterých jsme mluvili minule. Jo, ale tahle ta rovnice potom byla vlastně nezávisle objevena Kleinem a Gordonem a také byla ještě objevena i dalšími lidmi. Jo. Ona by se mohla jmenovat prostě mnoha jmény. No, ta Klein-Gordonova rovnice, uvidíme hned, má takové divné vlastnosti. Prostě není taková pěkná rovnice jako ta Schrödingerova rovnice z jistého hlediska. Ona ve skutečnosti je pěkná, jo, ale musíte prostě pochopit něco klíčového, abyste ji pak dokázali správně interpretovat. Tak Schrödingerova rovnice zachovává takovouhle věc, co to je, tak my víme, že absolutní hodnota psi kvadrátu je ta vlnová funkce na druhou, to je hustota pravděpodobnosti, že na částici naleznete v nějakém místě. Když tohleto zintegrujete přes celý prostor, tak máte pravděpodobnost, že částici naleznete kdekoliv a to je samozřejmě jedna. A to se musí zachovávat, protože ten elektron nezmizí, ani se nový neobjeví. Jo? Takže prostě je v pořádku, že se zachovává tato norma, protože to vlastně znamená, že ta teorie zachovává tu pravděpodobnost, nebo jinými slovy, to, že ten elektron je jenom jeden. Klein-Gordonova rovnice je teda druhého řádu, nebo máte tady druhou derivaci v čase, což trošku stěžuje právě stanovení nějaké takovéhle veličiny, která by se zachovávala. Nicméně jde to, můžete také najít veličinu, která by snad mohla být analogem tohodle z toho. Vypadá takhle. Takže vlastně, když tady vezmu z toho ten vnitřek, tak to by měla být ta hustota pravděpodobnosti, že částici naleznu v nějakém místě. Vypadá takhle. Tak tady se vyděsíte toho íčka, tak to není děsivý, protože tady máte nějaký výraz a přesně komplexně sdružený výraz. Vy je odečítáte, čili dostanete ryze imaginární číslo. Když to vynásobíte íčkem, tak máte reálný číslo. Takže OK, je to reálný číslo ro, tak to vypadá dobře. No ale tady je to mínus a to znamená, že to číslo, a ani ne, že tam je to mínus, prostě tady je nějaká časová derivace té vlnové funkce a to znamená, že tahle funkce, prostě to ro, tahle ta hustota nemusí být kladná. Nemusí být kladná, což je u pravděpodobnosti poměrně průšvih. Jo, spíš se zdá, že by to mohlo být jako něco jako hustota náboje. A my uvidíme, kde jsou ovšem přítomny kladné i záporné částice. Kladně nabité i záporně nabité. Čili zase máme tam částice obou nábojů, asi antičástice. A uvidíme, že tahle interpretace je správná právě. Jo? Ale to uvidíme až za chvilku. Já tady ještě musím zmínit Diraka, že jo, Dirakovu rovnici, kterou nebudu vysvětlovat, jo, protože to je těžký, to můžete třeba dva semestry nebo i víc studovat Dirakovu rovnici, ale nemůžu si odpustit tady neříct několik historek o Dirakovi, protože to byl prostě zajímavý muž a taky ta rovnice je velice krásná. Tak Jirka Podolský tady vždycky dával takový jako historický úvod do toho, jako do toho člověka, jako kde, na který školy chodil a tak. Tak já budu místo toho vyprávět historky, jo, jenom. Tak prostě Paul Dirac, že jo, mimochodem teda studoval a působil potom v Cambridge taky, tak přeci jenom řeknu něco z toho životopisu, tak byl takový zvláštní patron poněkud. Kolegové si z něho dělali legraci, říkali, že vytvořili něco jako jednotku nemluvnosti, což je jeden Dirac podle ní. Také je známo teda, že Dirac si vzal později za ženu sestru Eugena Wignera, o kterém jsem tady minule taky trošku mluvil krátce. A on měl zřejmě takovou úctu k tomu Wignerovi, že potom tu manželku vždycky představoval, toto je Wignerova sestra, která je nyní mou manželkou. Já mám teda kolegu, který se už v době teda, když samozřejmě Dirac nežil, který se setkal s tou Diracovou manželkou, tedy setkal se i s Wignerovou sestrou.
a ona mu dala hodinky. Tak. A taky je pěkná tato, právě to už nás přivádí k té Diracově rovnici. Říká se, že když se Dirac poprvé setkal s Wignerem, že zas bylo dlouho, teda s Wignerem, s Feynmanem, tak bylo dlouho ticho. Ten Feynman se neodvážil promluvit, že byl o dost mladší než ten Dirac. A potom teda Dirac promluvil a řekl, mám rovnici, máte také nějakou? A já nevím, co odpověděl Feynman, ale klidně mohl odpovědět, nemám, ale mám integrál. Tak tady je ta rovnice, to je ta krásná rovnice. Já vás tady nebudu nutit, abyste ji rozuměli. Jo? Ono, tato rovnice má, jako já myslím, že já ji chci promítnout, že to je jedna z nejkrásnějších rovnic všech dob, podle mě. Jsou tady tyhle magické symboly, prostě. Je tady rychlost světla, Planckova konstanta, tohleto, to jsou, no ono právě ta celá ta rovnice, tohleto teda DMI, to jsou normální derivace, jo, to jsou jako derivace podle souřadnic, ale celá ta rovnice, vy si myslíte, že tohleto je nějaká skalární funkce, není to skalární funkce, je to sloupeček čtyř funkcí, ale není to, zase byste si mohli říct, aha, tak to bude jako nějaký čtyřvektor, není to čtyřvektor, transformuje se to jinak než čtyřvektor a říká se tomu bispinor. A tudíž, protože to je maticová rovnice, tak tyhle ty gamy, to nejsou jako čísla, to jsou matice. To jsou takzvané Diracovy matice. Jo? Takže prostě je to velice pěkná rovnice, která má spoustu úžasných důsledků a tak dál. Tak to jenom jsem jí chtěl tady promítnout. Ale teď se dostáváme, já o tom celým mluvím vlastně proto, že se chci dostat k jedné důležité věci, kterou ten Dirac s tou rovnicí udělal právě. Jako, on se právě dostal k těm antičásticím, i když je interpretoval nesprávně. Ta Diracova rovnice popisuje částice se spinem jedna polovina, jo? Čili například elektrony, jo? Nebo všechny částice se spinem jedna polovina. Na rozdíl od Klein-Gordonovy rovnice, která popisuje skalární částice, to jsou částice s nulovým spinem. Jo? Na úrovni elementárních částic až donedávna žádná taková částice nebyla, protože všechny bozony, které známe na úrovni elementárních částic, to jsou foton, že jo? Ty nějaký bozony, že jo, ty intermediální bozony W a tak dál, nebo gluony a tak to, ty mají spin 1. A až donedávna nebyla známá žádná částice se spinem 0. Fundamentální částice, ale teďka její pravděpodobně, jestli teda už je to definitivní ten objev, Higgsův bozon. Higgsův bozon má mít spin 0, takže by měl být popsán Klein-Gordonovou rovnicí. Ale, takže tady to je teda teorie elektronu. Ta Diracova rovnice popisuje elektrony a zase znovu říkám, pro elektrony platí princip neurčitosti. Takže to bude důležité v tom, teda princip neurčitosti, vylučovací princip, Pauliho vylučovací princip. To bude důležité v tom dalším výkladu. A teďka jako odříkám ještě zbytek, tady tu jednu část té historky, kterou jsem si nechal nakonec. Tvrdí se, že existuje taková hádanka, jo, že prostě a ta hádanka je velice jednoduchá. Rybáři vyloví N ryb a teďka potom jdou spát. První se probudí, jde k těm rybám, oddělí jako jednu třetinu, ale protože mu to, jako tu svoji jednu třetinu, ale protože mu to nesedí, jedna ryba přebývá, tak tu hodí do vody. A tu třetinu si vezme a odejde. Potom se probudí druhý rybář a ten neví, že ten první už odešel a vzal si svoji třetinu, tak udělá zase totéž. Prostě dělí to spravedlivě. Jsou to poctiví rybáři. A takhle to udělají všichni. A otázka je, jaké je nejmenší přirozené číslo, pro které toto lze. Že? Tak pro které je to splnitelné. Tak odpověď je 25. To si můžete snadno ověřit, že to je opravdu, že s tím to jde udělat. A tvrdí se, že když tuhle hádanku dali Diracovi na Cambridge, takže on okamžitě jako odpověděl, že řešení je -2. Což je samozřejmě geniální řešení, že když mám -2 dvě ryby, tak ten jeden vstane, vyhodí jednu, má -3. Vezme si -1, má zase -2. Jo, tohle řešení jeho je dokonce tak dobrý, že umožňuje, aby se ten první rybář zase vrátil a dělali to pořád. Jo, to je vlastně takovej rybí hrnečku vař. Odvěký sen lidstva. Proto tady všichni pracujeme, abychom tohle jednou měli. Tak, a já tuhle historku vyprávím, protože to je totiž příznačné pro to, co se tady stalo s tou Diracovou rovnicí.
Všimněte si, že já jsem tady odvodil tu rovnici, že z této rovnice, což byla teda kvadratická rovnice, kterou snadno můžu odmocnit, najít to řešení. Ale ukazuje se, že když děláte řešení Dirakovy rovnice, a za chviličku to uvidíme, ono to totiž platí i pro Klein-Gordonovu rovnici, úplně stejně, ale u tý si toho nějak nikdo úplně nevšim, tak když děláte ta řešení, tak vy potřebujete prostě nějakým způsobem tam zahrnout obě znaménka, jak ten to, co jsme tam my spontánně samozřejmě vzali to plus, tak i to mínus, který to taky připouští, že jo? Že prostě já to vyřeším tady i s tím mínusem, to je stejné řešení matematicky. Ale zdálo se, že není fyzikální, ale jakmile máte co dočinění s nějakou diferenciální rovnicí, tak vy musíte vždycky vzít úplný systém řešení, aby to bylo jako úplné, že jo? Aby tím pádem tam musíte zahrnout i negativní energii. A teď co s tím, že jo? Jestliže vy řeknete, že můžou existovat stavy elektronu s negativní energií, tak říkáte něco strašného. To vás prostě každý fyzik i hned zastaví a řekne, no moment, to není možné, protože jakmile by existovaly stavy s negativní energií, tak co by se dělo, že jo? Tak ten elektron by postupně pěkně padal níž a níž, vyzařoval by asi fotony nebo něco, že jo? A jako vedlo by to k totálnímu kolapsu, všeho míra. Jo? A tak ten Dirac jaksi chytře předpokládal, protože věděl, že teda ty elektrony jsou fermiony, takže pro ně platí ten vylučovací princip, že ty stavy se zápornou energií, jo? Že jsou už obsazeny jinými elektrony, že jsou prostě úplně obsazeny, že tam je prostě narváno. To je úplně plný, jo? Tady tenhle diagram je asi jasný. Tady mám energii, tady je nulová energie, tady je plus mc kvadrát, minus mc kvadrát a ty energie elektronů jsou odsuť nahoru a odsuť dolů. Takže on předpokládal, že zde je už obsazeno. Jo? Tak je to něco jako valenční pás, jako v nějaké látce, jo? Že už je obsazen. A uvědomil si i to, že když dodá energii tomu se říká Dirakovo moře, proto je to tady taky modrý. Když bych tomu dodal energii, tomu moři, tak se mi může podařit, že vykopnu jeden elektron z toho moře nahoru, tím tady vznikne díra, podobně jako díra v polovodiči, že? A ta díra bude mít jako efektivně kladný náboj, že? Protože to je díra v moři záporných nábojů, takže se bude chovat jako částice s kladnou hmotou. A tuto částici ten Dirac nazval pozitronem, jo? Čili antičástici, takhle se zrodily teda skutečně antičástice. Jako můžete říct, no to ale přece není možné, protože tohle znamená, že tady všude je nekonečná hustota hmoty. Že jo? A to zase povede tady k tomu bang. Jako, jo? Tak o to on se teda tenkrát úplně nestaral. Já myslím, že on to nebral jako definitivní teorii. Byla to spíš taková jaksi šílená hypotéza, která je tak trošku předznamenáním pro ní byl ten rybářský příběh. Ale světe div se, v roce 1932 Anderson tu částici fakt naměřil, ten pozitron, jo. Tak jak se to stalo, tak bylo to prostě v kosmickém záření, objevil ji v kosmickém záření, respektive pravděpodobně, já nevím teďka, asi to byla jako sekundární částice, která vznikla z toho kosmického záření. Tady jej vidíme, to je ten pozitron, takhle letěl. Jo, tady bylo magnetické pole, takže on se zahejbal jako částice s kladným nábojem, kterou teda taky je. Teď si můžete říct, jako a jak vy víte, že ona neletěla odsuť. Tak to bylo fikaný, protože oni tady dali olověnou destičku, ve který se ten pozitron jaksi nezastavil, jo? Byla ta destička tenká, takže se jenom snížila jeho energie, takže potom, když ní proletěl, měl menší energie a zahýbal se jako po menším poloměru, takže to tady je krásně vidět. Takže vím, že přiletěl odsuť a je to pozitron. No, u nás v ročníku se říkalo, ale to myslím, že není pravda, že když přišli za Dirakem, že jsme teda objevili ten pozitron, takže on řekl, no moment, ale já jsem jenom žertoval. Jo? Tak prostě takhle to, tak jak jsem to tady vlastně líčil, ono to docela teda ku podivu funguje, tahle ta teorie toho Fermiho, toho Dirakova moře. Jo? Tím se dá vysvětlit spousta věcí, ale víme, že na fundamentální úrovni to takhle být nemůže. Takže teďka, jak to je doopravdy, to nám teprve řekne kvantová teorie pole a to je prostě kvalitativně vyšší teorie, než takováhle teorie prostě pro jednu částici uvidíme. Jo? Tak kvantová teorie pole, tady vidíme objekt, který chceme dostat a vidíme, že jeho primární vlastností, že jsou na něm vlny, čili musíme tam dostat ty vlny.
Tak, já jsem tady odcitoval jako takový antré k téhle části Pauliho, který někdy v té době, kdy teda byla už ta Diracova rovnice a ta teorie Diracova moře, pronesl tuto větu. Nejsmutnější kapitolou moderní fyziky je Dirac. Ne, Diracova teorie. Abychom nebyli nadále iritováni Diracem, rozhodl jsem se udělat něco pro to, aby se to změnilo. Jo? A on opravdu, ten Pauli, byl jeden z těch, co stáli u geneze kvantové teorie pole. Jo? Musím teda říct, že historie kvantové teorie pole je ještě asi pletitější než historie kvantové mechaniky a také je z toho důvodu i méně známá. Takže opravdu já tady jsem napsal nějaké letopočty, nějaká jména, což jsou lidé, kteří tady jsou jejich fotky, mimo jiné mezi nimi byl Oppenheimer, že jo, pozdější tvůrce jaderné, nebo jeden z tvůrců jaderné bomby, Heisenberg, taky proslulý z nerelativistické teorie, Wigner, co jeho žena byla, teda jeho sestra byla ženou Diraca, a taky Viktor Weisskopf. Ale i další zřejmě, jo? Určitě to není historicky úplně jaksi úplnej seznam těch lidí. Klíčový proto bylo, jako proto správné pochopení toho problému, uchopení toho problému, bylo opustit interpretaci, že to psí, jejímž řešení, teda což je řešení té Diracovy nebo té Klein-Gordonovy rovnice, že to je nějaká, že to je vlnová funkce, jo? Že to má interpretaci hustoty pravděpodobnosti. Tuto teorii je třeba opustit. Jo? Já teda jenom podotýkám tady, že teďka budu občas značit tady to XT, jako jenom tím Xem, já jsem tam udělal trošku jinou šipku, ale to bohužel není vidět teda, jo. Ale prostě nebudu tam psát, je to jako čtyřvektor, prostě souřadnice čas, jo. Tak. Takže je třeba opustit představu, že tohle to psí, že je nějaká vlnová funkce s pravděpodobnostní interpretací, jak tomu bylo v té nerelativistické teorii. A musíme připustit, že to je prostě pole, jako fyzikální pole, že to je spojitá nějaká veličina. A když tohleto, na tohleto vlnu se naladíme, tak uvidíme, že jako, nám ta teorie, když ji takhle budeme pojímat, začne generovat skutečně částice a antičástice. Jo? Že to pole, o kterém mluvíme, to pole psí, se skládá skutečně z těch entit částic, ty, které jsme tam původně chtěli mít, ale také tam spontánně vzniknou i ty antičástice, o kterých jsem tady teda mluvil teď. A na to, abychom to teda pochopili, tak teďka chvilku budeme i počítat, jo? Já se teda omlouvám, chvilku budeme malinko počítat. Ale jenom malinko, já myslím, že to nebude tak strašný. Tak já jsem tady napsal znova tu Klein-Gordonovu rovnici a myslím, že teďka by nemuselo být tak těžké se přesvědčit, že tato rovnice bude mít samozřejmě řešení ve tvaru rovinných vln. Jo? Rovinná vlna je vždycky něco jako E na I, K, x minus, nebo takhle já to napíšu spíš, abych už to měl takhle, minus e, nebo takhle omega t, já jsem si to nerozmyslel, vidíte, minus kx, že jo, takhle znáte rovinou vlnu, jo, takováhle nějaká věc. A ta rovinná vlna v případě té Klein-Gordonovy rovnice bude vypadat tak, že já tam chci mít Planckovu konstantu, tak to vždycky bude e na i lomeno h, tady bude energie, jo, prostě energie lomeno H, to je Planckova konstanta, je právě ta frekvence, krát T, minus, tady je zase místo toho vlnového vektoru, tam teďka budu prostě psát hybnost té částice, tak to skutečně pak vychází, že P lomeno H je to K. Takže dostanu tady takovouhle věc, tohle je prostě rovinná vlna. Vy když tuhle tu rovinnou vlnu dosadíte do té Klein-Gordonovy rovnice, tak řeknete, jo, to je řešení té Klein-Gordonovy rovnice za předpokladu, že to E se právě bude rovnat tomu P na druhou, teda tomu M, bude se právě rovnat tady tomu, nebo že, tak, že se bude rovnat MC na druhou, to celé na druhou, plus PC, to celé na druhou, a to buď se znaménkem plus, nebo se znaménkem minus. Já tyhle ty dvě řešení budu označovat jako E plus a E minus. Čili ta Klein-Gordonova rovnice má za řešení tyhle ty dvě vlastně rovinné vlny, jako jedna je s tím E plus a jedna je s tím E minus. Já jsem to tady napsal tak, že tohle je psi x, jo. T
Tak, teďka pozor, teď ještě tady je krok samozřejmě, protože já vím, že ta rovnice je lineární, že jo, je lineární, tak libovolná lineární kombinace těch rovinných vln bude zase řešení té Klein-Gordonovy rovnice, takže já tady můžu napsat jakoukoliv funkci AP, A plus P a A minus P k těm rovinným, dvěma rovinným vlnám, který jsem dostal tady a udělám vlastně takovou jako superpozici nekonečnou všech těch rovinných vln a to bude obecné, nejobecnější možné řešení Klein-Gordonovy rovnice. Jo? Takhle vypadá. Možná vás tady zaráží tenhle ten faktor, tak ten tam je naprosto nepodstatný. Jeho jedinou funkcí je to, že bez něj by to nikdy nevyšlo. Jo? Tak ten tam je nepodstatný je proto, že já ho samozřejmě můžu kdykoliv vtahnout do těchto funkcí. To je prostě jenom funkce P. Já ho vtahnu do té funkce a jako by tam nebyl. Když vás tam dráždí, vtahněte si ho do té funkce a máte to bez toho. Ale to, co, v tom, čem, co já budu dělat, tak pak ty výrazy by neměly dobrou interpretaci a proto už jsem si ho vydělil dopředu s ohledem k tomu, že vím, jak to má vyjít. Jako, jo? Takže takhle to vypadá. A teď tady mám ještě tu funkci psí s hvězdičkou, což je teda komplexně združená funkce, to už je jasný, tak co udělám, všechno komplexně združím, čili tuhle funkci komplexně združím, tuhle funkci a ty exponenciály taky, čili u znamínko u ička se obrátí. Takže tady mám tuhle dvojici funkcí. Tak. Teďkonc. My nemáme rádi ty řešení s tím mínusem, že? Prostě je tam nechcem. To jsem vám říkal, že jsou problém. Tak se na ně nechceme dívat. Tak samozřejmě člověka napadne, no tak E plus je mínus, teda takhle E minus je mínus E plus, ne? Tak já všude udělám substituci, že to změním a od té chvíle tam už nebudu mít to E minus. No to jsem asi jako nějak nic moc hezkýho, hodnotného neudělal, že jo? Protože já pak vlastně, co se mně stane, že když tady prostě napíšu E plus, teda s mínusem, tak se mně vlastně stane to, že v těch exponenciálách, tady v těch, že když tady jenom napíšu minus E+, plus, jo, tak oba ty členy v té exponenciále budou mít stejný znamínko. Jo, to budu moct třeba vytáhnout ven, takže tam budu mít vlastně E plus plus PX. A já jsem říkal, že rovinná vlna má tady minus. Jo? Tak ono to tak opravdu je, když se nad tím zamyslíte, když mám takovouhle exponenciálu, budu chvíli předpokládat třeba, že ta hybnost je kladná, energie je kladná. Když mám takovouhle exponenciálu, tak ty roviny konstantní fáze se šíří, že jo, takhle po těchto křivkách, že ET minus PX musí být konstantní. Takže když já si sednu třeba na tohle místo, tak ta rovina s tou stejnou fází, nebo to místo s tou stejnou fází, takhle jako letí s časem dopředu v tom X. A to je v pořádku, že mám kladnou hybnost, takže chci, aby se to šířilo dopředu. Kdybych měl zápornou hybnost, tak bych chtěl, aby to letělo dozadu, ale já mám kladnou hybnost. Kdybych naopak měl tady plus, tak právě vidím, že to právě, že to takhle jako nebude. Já jsem to teda tady asi zvoral. Tady to má být, že by to jako, že by to letělo na tu, jo, správně, že by, když si sednu, nezvoral jsem to, je to v pořádku. Když jsem v tomhle místě, tak se to bude pohybovat tímhle směrem, čili do záporných hodnot x, a to je divný, když mám kladnou hybnost, jo. Takže vlastně to nějak jako nefunguje, tak ale naštěstí já můžu dělat jednu věc, ještě jednoduchou, tu matfizák každý zná, udělám si substituci. Udělám si substituci, že p jde na minus p, jo, obrátím tu hybnost. Takže když to takhle jako udělám, tak se tady obrátí teda ta hybnost v těch funkcích a mám teďka takovýhle výrazy a já se rozhodnu teďka, že ty svoje funkce teďka přejmenuju, co tam mám ty A plus a A minus, tak z toho A plus já udělám A, to se nemění, že jo, to bude prostě, to tam zůstalo, ale teďka z těch takových kombinací, co jsem tam dostal na tom předchozím slajdu, tak já to nazvu B, to je funkce B, ale ještě to udělám takhle přehozeně, že to B bude tady a B s hvězdičkou tady. Tak to celý vypadá jako taková tupá gymnastika nějaká, která jako nemůže vést k ničemu, ale má to ve skutečnosti obrovskou hodnotu. Já jsem se na tenhle bod právě speciálně chtěl hodně soustředit, abyste ho viděli v detailu, protože já teďka budu chtít to pole kvantovat. Budu chtít to pole kvantovat a v čem spočívá kvantování pole? Tak minule vzpomeňte, že jsem tady říkal, že fyzikální veličiny jsou reprezentovány operátory. Jo? Operátory mě reprezentují fyzikální veličiny v kvantové fyzice. Takže
OK, to v pole psí sice není úplně měřitelná fyzikální veličina zřejmě, protože to je komplexní nějaký pole, jo, tak to asi nemůžu úplně měřit, ale z tohohle pole psí asi dokážu vyrobit nějaký veličiny, prostě lokální, který budou pozorovatelnýma veličinama. Jo? Lokální hustota energie toho pole, lokální hustota třeba částic, jak uvidíme a tak dále, náboje a podobně. Tak to všechno budu vytvářet z toho psí. Tak není asi jiné cesty, než že z té funkce psí, kterou jsem tady měl předtím, to bylo to vlastně řešení té relativistické rovnice, že musím udělat operátor. Když chci dělat pole, jako když chci kvantovat pole, jo, to psí teď už není vlnová funkce, řekli jsme, že to je pole, ale teďka vlastně to pole je klasické pole, když jsme ho spočítali, jsme ho z nějaké diferenciální rovnice, ale neprovedli jsme na něm zatím žádnou proceduru kvantování a tu dělám teď, že to pole měním na operátor, jo. Prostě to psí měním na operátor a to se stalo tady, takže místo těch funkcí A a B se tady objeví tyhle ty operátory A a B, že jo, prostě tady prostě jako de facto tam jenom přidělám střížky, které odpovídají operátorům a ještě teda říkám, že to, tadyhle ta hvězdička se mě vždycky změní na křížek, což odpovídá tomu, že ten křížek označuje hermitovské sdružení. Tak mám teďka takovouhle strukturu, s tím, že já rovnou řeknu, že prostě lidi to vymýšleli dlouho a já to už řeknu rovnou, že tahle struktura má teďka úžasnou interpretaci, jak uvidíme částečně za chvilku. Totiž, že tyhle ty členy A, B mají prostě konkrétní význam. A sice to takový, že tady ten člen AP, že anihiluje částici s hybností P. Co to znamená? Já jsem říkal, že kvantová mechanika relativistická bude muset pracovat v takovém tom velkém prostoru, kde se mě může měnit počet částic. Jo? Takže tenhle operátor, teď je to operátor v tomhle obrovském prostoru, ten dělá to, že vezme tu částici s hybností P a prostě jí zmizí, jako dá jí pryč. Ta částice beze stopy zmizí, čímž přejdu z toho prostoru Hn do prostoru Hn minus 1, protože mě ubyla jedna částice. Jo, nic se neděje. V tomhle velkém prostoru takovýhle věci dělat můžu. Naopak ten operátor A kříž, to je to, co vzniklo tady z té A hvězdička, tak budu říkat, že to kreuje částici. To dělá opačný proces. To znamená, to vytvoří částici s hybností P. Teď si nemyslete, že to je nějaký fyzikální proces. To je jenom, co dělá ten operátor. Jo? K fyzikálním procesům se teprve dostaneme. A obdobně teďka bude mít interpretaci ty B kříž a B, jenom s tím rozdílem, že ty teda kreují nějaké jiné částice. A to budou antičástice právě. To budou antičástice k těm částicím, teda, který jsem tady popisoval. Jo? Takže to B kříž kreuje antičástici s hybností P a to B naopak zase anihiluje antičástici s hybností P. Tak jo, jako, tak to je ta interpretace tady toho skvantovaného výrazu, z toho skvantovaného řešení toho řešení Klein-Gordonovy rovnice. Já bych jako jenom řekl, že tady té proceduře k toho kvantování pole se někdy říká druhé kvantování a je to dost zavádějící výraz. Mnoho lidí si na to stěžuje a má pravdu, ale tady vidíme, jak ten název vznikl, jako je, že vlastně vznikl tak, že to, co jsme původně považovali za vlnovou funkci, že i z toho se nám stane operátor. Jo? Napřed se nám staly operátory z takových těch nějakých fyzikálních veličin a teďka to, co bývala vlnová funkce, tak to se stalo operátorem, tak je to, jako, že kvantujeme po druhé, jo? Ale jako zase z jiného úhlu pohledu je to jako nesmysl to takhle říkat, tak já se do tohohle nechci pouštět. Tak, jako vy můžete říct, prostě, co nám to tam ten pán vykládá, to vůbec prostě nemusí být pravda, jo? A máte pravdu, pravda to být nemusí, ale je to pravda teda. Ale to, že to je pravda, já vám tady nemůžu prostě na téhle vyhlídkové jízdě doopravdy ukázat, jo? Protože to je těžký. Na to bychom potřebovali si tady prostě popsat několik těch tabulí, takže vás jako jenom, bude to pro vás hračkou, až budete navštěvovat některý z našich skvělých kurzů kvantové teorie pole. Ale jenom takovej náznak tady udělám. Když jsme měli Klein-Gordonovu rovnici, mluvil jsem o této veličině,
což byla taková ta zachovávající se veličina, to byla ta hustota zachovávající se. Jo, vzpomeňte si takový ten analog toho kvadrátu vlnové funkce. A já jsem říkal, no to je průšvih, tohle není kladný, že jo, tak nevím, co s tím, tak to nemůže být prostě hustota pravděpodobnosti, ale mohla by to být třeba hustota náboje. No a ukáže se, ano, je to teďka hustota náboje tady v téhle interpretaci, teprve v té polní interpretaci. Já to můžu vzít, tenhle výraz, a do něho dosadit tyhle ty střížky, jako ty střížkované výrazy. Jo. Teď vzniká problém, samozřejmě teď všichni puristi, kteří už jako vědí, jako o co jde, tak řeknou, no jo, a jenomže teďka, jakmile tam dám ty operátory, tak operátory už jako obecně nekomutujou, že když zaměním jejich pohlohu, že tak to není to samý, že už neplatí, když mám operátor A, operátor B, tak obecně to není to samé jako BA, jo, tak není to to samé obecně. Tak pro čísla vím, že AB je BA. Tam jsme si to psali naprosto bez jakýkoliv péče v libovolném pořadí. Teď jsem napsal ABBA. To je... Tam jsme to psali celkem jaksi lehkomyslně jakkoliv. A teď v kvantové fyzice si musím dávat velmi dobrý pozor, jak to udělat. Ale nicméně tady v tomto výrazu totiž, i když byste předpokládali, že to všechno komutuje, tak vám vyjde ten správný výsledek, protože se ty členy vzniklý z těch nekomutací právě nějak odečtou. Takže to není taková tragédie. Tohle si můžete i trošku zkusit, ty odvážnější z vás, že to prostě do toho nějak dosadíte. Teď ty komutační relace necháte stranou, budete s tím chvilku počítat a vypadne vám takovejhle výraz. Jo? Takovejhle výraz. A tenhle výraz je velmi uspokojivý výraz. Tady je jenom znak úměrnosti. Jo? Já tady se netahám s žádnýma konstantama. Tam budou nějaký konstanty a ty vlastně můžou být úplně libovolný, protože to záleží na tom vlastně, jaká je konstanta tady vepředu. Jo? Takže jenom nás zajímá jako ten vnitřek. Tak vyjde nám něco takového to. A teď jako tyhle výrazy, tady mám, všimněte si, takovýhle zvláštní výraz A kříž A a hned vedle je to B kříž B. Tak to má takovou, a teď tady mám ještě C kříž C, tak já to, tyhle ty operátory A kříž A, nebo B kříž B, nebo jakýkoliv takovejhle, má vždycky interpretaci operátoru počtu částic. Jo? Představte si, že teda tady to C teďka bude buď to A nebo B, jo? Jako tady, nebo cokoliv. Takže vezmu stav, který bude množinou nějakých stavů, nějakých částic, které jsou s různýma hybnostma. Jo? A tři z nich, tři částice, budou mít právě tu hybnost P, která vystupuje tady v tomhle tom, jo. Tak teďka, co udělá tenhle operátor? No tak ten vezme tenhle ten stav a on anihiluje ty částice s tou hybností P, ne? To Cčko anihiluje tuhle tu částici, tuhle tu, jo. Takže ono ji zanihiluje, zmizí. No ale tady to C kříž ji hned zase vykreuje. Takže ono ji zanihiluje, vykreuje. Třikrát, jo. Takže dostanu zase stejný stav vlastně, jo? Dostanu stejný stav, nic se nezmění, ale tady se mě vygeneruje předtím nějaký číslo. A to číslo bude právě vždycky rovno počtu těch částic, které tam jsou v tom daném stavu, jo? V tom stavu teďka konkrétně s tou hybností P. Takže co mám tady? A kříž A, to je vlastně počet částic s hybností P. Tady mám B kříž B, počet těch antičástic s hybností P. Teď to celý integruju přes veškeré hybnosti, zintegruju to, tak dostanu celkový počet částic A, že jo, s jakoukoliv hybností. Tady dostanu celkový počet částic B s jakoukoliv hybností a tady mezi nimi je znamínko mínus. Takže já vidím, že mám veličinu, kde jako jsou zřejmě, a je to celý teďka, to je konzistentní s tím, že to je náboj, že jo? Protože dejme tomu, že to NA, teda že to A, že ta částice A má kladný náboj, tak to, tenhle ten počet těch částic A tam vstupuje s kladným znamínkem, ta částice B je antičástice, tudíž má záporný náboj a taky tady vystupuje se záporným znamínkem. Jo? Čili vidíte, že to najednou sedí. Jo? Tak tohleto si schválně zkuste spočítat, tady tenhle ten výraz, jako jestli to vyjde, jestli se k tomu dostanete. To je docela, a tam právě by vám to bez těch odmocnin tady, by vám to samozřejmě nevyšlo, jo. Ty tam právě jsou proto, aby to vyšlo, abych mohl ty operátory A a B udělat takhle snadno, jak jsem je teda udělal tady. Jo.
Teď ještě jako jinou věc, tuhle už nemůžu tady vám jako vysvětlit blíž. Když teď budete počítat celkovou energii toho pole, tak to taky jde, jo? Prostě když se díváte na to psí jako na klasické pole, tak ta teorie prostě toho Klein-Gordonova pole vám říká, jak máte počítat energii, neboli Hamiltonián, jo? A když to teda uděláte, dosadíte do toho tenhle ten rozvoj, tak vám vyjde takováhle věc. A tahle věc je, zase vám možná něco připomíná, protože řada z vás ve druháku jste už, že jo, tak ti z vás, co jsou alespoň ve druháku, tak už asi vědí. Podle mě, že takováhle veličina je něco jako harmonický oscilátor, že harmonický oscilátor můžu napsat, že harmonický oscilátor, jakože Hamiltonián harmonického oscilátoru můžu napsat tak, že tady je H omega, že to je energie toho oscilátoru. Tady budu mít nějaký operátor A kříž A, což bude nějaký operátor N, teda a tady bude plus jedna polovina, že to takhle dostanu. A tohle tomu říkám, to je taky počet nějakých částic a jedná se o částice zvané fonony. Jo, tak jako existují fotony, což jsou kvanta světla, tak tady to jsou fonony, protože to jsou kvanta oscilací, jo, kvanta, dejme tomu, zvuku, tak se jim říká prostě fonony. Takže jakoby ten výraz pro úplně obyčejný kvantový oscilátor dokážu přepsat v tomhle tvaru, který mě i hned říká, jak vypadá to spektrum. Že jo? Že počet fononů, když je nula, tak jsem tady v tom nejnižším stavu, kterýž to má energii H omega půl. A když teďka ten počet fononů se zvyšuje, budu mít jeden fonon, dva fonony, tři fonony, čtyři, tak mě vždycky přibude tady ta energie H omega. Rozdíl mezi těma dle čárkama, mezi těma dle energetickýma hladinama je vždycky to H omega. Čili dostávám to krásný ekvidistantní spektrum harmonického oscilátoru. Já bych se teda jenom zeptal, kdo z vás toto již viděl tady, jo? Jako někde na přednáškách Slávák. Docela dost rukou je nahoře, tak snad nemluvím úplně do větru. Možná, že to bude teprve za chvilku, já nevím. Jo? Takže vidíte, že tenhle výraz krásně připomíná ten oscilátor. Tady to je jakoby ta energie toho oscilátoru a tady jsou počty částic, počty antičástic. Tak to jsou jakoby vlastně dva takové oscilátory neinteragující. Jo? To je prostě to, co dostanu na kvantováním toho pole. Tady jsem ještě zapomněl zmínit, tady nějako formálně vzato, tady totiž to, že ty operátory nekomutují, tak právě to, když to teda zahrnete do těch rovnic, jak se k tomu postupně probojováváte, tak tam už se ty členy vzniklé z té nekomutace se neodečtou a naopak se sečtou a tím tady vznikne tohleto nekonečno. A tady krásně vidíme, čím to je. Jo? Obyčejný oscilátor má prvního energetický stav, ten nejnižší, nemá nulovou energii, jo, ale má určitou malou energii H omega půl. Jo, to je vidět tady. Tomu se říká nulové kmity. Jo, ten oscilátor jako sedí v tom svém základním stavu, ale ten základní stav se nedá interpretovat tak, že jakoby je tady v tomhle bodě minima toho kvadratického potenciálu. Že jo? Je to prostě kvadratická potenciálová jáma, ale ten elektron, který má teda tuhle energii nejnižší, tak nesedí tady, protože to by bylo vlastně tak nějak ve sporu s relací neurčitosti. Jo? Čili on musí vykonávat jakýsi pohyb, jako kvantové fluktuace, které vlastně odpovídají tomu, že on se tady tak jako vrtí prostě kolem toho minima toho potenciálu a to vede k tomu, že má už jako určitou malou kinetickou energii, jako která a i vlastně potenciální, která vede k tomu, že teda ta energie celková se zvyšuje, jo? Tak tohle to je jeho vlnová funkce, mimochodem, takhle vypadá vlnová funkce, respektive to je psí na druhou teda kvadrát vlnové funkce pro základní stav, první, druhý, třetí, excitovaný stav a tak dále, jo? Takže dostáváme tady, tak jo, aha, takže z toho vlastně vyplývá, že tato nekonečnost zde je vlastně součet všech těch energií nulových kmitů toho spojitě nekonečného množství těch harmonických oscilátorů, který jako mám v téhle rovnici. Jo? Takže to se mě tam nastřádali ty nulové kmity a dali mě nekonečnou energii. Což se zdá být jako průšvih, ale tak já si prostě řeknu, že si nastavím svou referenční nulovou energii tam, kde tyhle nulové kmity prostě se jaksi nevyskytují, jako řekl bych, že prostě tuhleto nekonečno jinými slovy škrtnu. Prostě si ho nebudu všímat, že tam je. Jo, nějak se přenormuju
a je to všechno v pořádku. Jo? Tohle opravdu není problém. Jako jenom předesílám, že jste možná slyšeli, že v kvantové teorii pole existují určité problémy z nekonečny, jo? Ale to není tohle. Jo? Tohle to je, toto není jaksi skutečně žádný fundamentální problém, to, že tohle nekonečno tady škrtnu. Takže se dostáváme tady k tomuhle obrázku, jo? Že takovýmu názornýmu, který jsem tady chtěl uvést, aby vám nějak utkvěl v paměti, že vlastně kvantované pole si můžeme představit právě jako jakousi soustavu harmonických oscilátorů, respektive tady jsou vlastně dva typy oscilátorů, protože máme kvanta dvou typů, částice a antičástice. Energie toho oscilátoru, to H omega, se mění s tím P a vlastně v každém bodě toho P prostoru existuje jeden oscilátor. Jo? Teď tenhle obrázek je samozřejmě zavádějící, protože tahle souřadnice to jako není teďka žádná prostorová souřadnice nebo něco takového. Jo? Na abstraktní matematické úrovni prostě můžeme říct, že tahle ta rovnice a vlastně i ta rovnice pro náboje, že představuje soustavu harmonických oscilátorů. Takže volné pole je vlastně soustava harmonických oscilátorů. Tak, já jsem tady chtěl ještě teďka krátce promluvit o nerozlišitelnosti částic. Prostě nerozlišitelnost částic je něco, co známe i už z nerelativistické teorie. Prostě důsledkem toho je například Pauliho vylučovací princip. Jo, ale teprve kvantová teorie pole to dokáže tu nerozlišitelnost nějak jako rozumně a fundamentálně vysvětlit. Tak jenom takové prostě velmi krátké shrnutí. Prostě v kvantové fyzice si myslíme, a experiment nám dává za pravdu, že kvantové částice se od sebe žádným způsobem nedají poznat, rozpoznat. Takže když mám třeba dvě stejné úplné částice, jako dva elektrony, myslím kvantové částice stejného typu, tak třeba elektron, elektron. Mám, dejme tomu, dva elektrony, jo, které jsou, jeden je ve stavu psí a druhý je ve stavu fí. Tak já nemůžu říct, že první elektron je ve stavu psí a druhý je ve stavu fí. Já totiž ty elektrony nemůžu očíslovat. Já musím říct, že ten elektron je ve stavu, který popíšu takto, že první je ve stavu psí a druhý ve stavu fí, nebo první je ve stavu fí a druhý ve stavu psí a z těchto dvou alternativ udělám koherentní kvantovou superpozici. Jo? Ejhle, to je samozřejmě provázaný stav většinou. Jo? Kvantový stavy nerozlišitelných částic jsou provázané, jako jak jsem o tom mluvil minule. Jo? Takže teďka ovšem můžu to udělat tak, že tady vlastně je jedno, jaký je znamínko, jestli je tam plus nebo mínus, oba případy povedou k tomu, že to jsou nerozlišitelné částice, ne? Protože když budu prostě dělat pravděpodobnost, tak pravděpodobnost, že toho, že první částice je ve stavu psí a druhá ve stavu fí, bude daná tady tím nějakým koeficientem, to bude jako jedna polovina, já tady nepíšu. Kdyby ty stavy byly ortogonální, tak tady bude 1/ odmocněna ze dvou, takže kvadrát bude 1/2. 50% šance, že najdu tohle uspořádání, částice 1 ve stavu psí, částice 2 ve stavu fí. A stejná pravděpodobnost bude pro ten druhý případ. A to bez ohledu na znamínko toho v té superpozici, protože samozřejmě, když vyrábím tu pravděpodobnost, tak tu amplitudu musím umocnit na druhou. Takže když umocním tu minus 1/ odmocněna ze dvou, tak dostanu zase jenom 1/2. Jo? Takže z hlediska nerozlišitelnosti to je jedno, ale je to obrovský rozdíl, jestli tam je plus nebo minus z hlediska dalších efektů a příroda realizovala obě tyto možnosti. To znamínko plus se objevuje u částic, které nazýváme bozony a znamenko mínus se objevuje u částic, které nazýváme fermiony. Jo? Důsledkem toho znamenka mínus je samozřejmě okamžitě Pauliho vylučovací princip. Protože když bych se pokusil vzít dva elektrony, které jsou fermiony, tedy tam je, mají ty vlnové funkce antisymetrické vůči záměně, je tam to znamenko mínus, tak a teď bych je chtěl položit do stejného kvantového stavu, tak bych vzal elektron 1, položil bych ho do stavu psí, elektron 2 bych taky položil do stavu psí, pak bych vzal elektron 2 a položil ho do stavu psí a elektron 1
bych také položil do stavu psí, nebo takhle, já bych to měl dělat takhle vlastně. Tady je vždycky jednička, tady je dvojka a teď jsem jenom vyměnil ty stavy uvnitř, jenomže oni jsou stejný, takže se nic nestalo a tohle to celý je nula, že jo? Protože se mě tady odečetly dva stejný členy. Takže vlastně dvě částice, dva fermiony ve stejném kvantovém stavu se nekonají. Jo? Mám Pauliho vylučovací princip. To je triviální důsledek nerozlišitelnosti a výběru toho znamínka mínus. Naopak ty částice se znamenkem plus, ty bozony, ty se klidně můžou vyskytovat ve stejném stavu a děsně rádi to dělají právě. Oni se jako všechny huhňají velmi často v tom nejnižším energetickém stavu a vznikají z toho kondenzáty. Tak já mám jenom tady takovou poznámku. Tomu týhletý vlastnosti, jestli tam je plus nebo mínus, se tak jako říká volně statistika. To pochopíte později, proč se tomu tak říká. A existuje teda něco jako vztah mezi spinem a statistikou, který teda říká, že částice s celým spinem, to znamená jako se spinem 0, 1, 2 a tak dál, jsou bozony a částice s polocelým spinem jsou fermiony se spinem 1/2, 3/2, 5/2. A ve standardní kvantové mechanice pro toto není žádné vysvětlení, ale kvantová teorie pole to vysvětlení dává, jo? I když je obtížné, to tady nemůžu jaksi prezentovat. Já bych teda jenom chtěl ještě říct terminologickou poznámku, to bozony, fermiony, ono dokonce ve slovenštině to začali psát tady se z, jako to bosony píšou ze z, ale prosím vás, to vzniklo ze jmen lidí, jako, takže to by bylo, jako kdybychom psali Einstein jako foneticky, jak to slyšíme. Jo. Takže prostě je to podle, ty bozony se jmenují podle indického fyzika Bozeho a fermiony podle italského fyzika Enrica Fermiho. Jo, takže takhle vznikly ty názvy. A já bych teda tady jenom ten vztah mezi spinem a statistikou, tady to právě vidíme, to jsou ty fermiony, tohle to je fermi, tohle to je boze, tak fermiony, tady máme nějaký částice, které jsou fermiony, tak především jsou to právě ten elektron, myon, neutrína a pak kvarky, že jo, všechny kvarky, to jsou všechno fermiony, jsou to vlastně částice hmoty. Bozony naopak, to jsou ty částice, které se vyměňují při interakcích, takže z těch, co teď už znáte, je tady foton, ale taky je tady gluon a další, a taky je tady Higgsův teda bozon ještě, nedávno objeven tady intermediální bozony VZ. Tak tenhle ten obrázek právě říká, co jsou bozony, co jsou fermiony, ale jako vězte, že prostě to vysvětlení mezi toho vztahu mezi spinem a statistikou podává ta kvantová teorie pole. Ale teďka bych tady chtěl říct jenom toto, že podle mýho názoru vlastně teprve kvantová teorie pole mě odhaluje ten skutečný původ nerozlišitelnosti těch částic. I když je to možná jenom jazyková formulace, ale pro mě se ten problém jako stane tak jako srozumitelný, když si řeknu, aha, no tak oni, ty elektrony jsou samozřejmě všechny od sebe neodlišitelný, protože jsou to excitace stejného pole. Jo, já vyexcitovávám stejný pole a můžu ho excitovat míň nebo víc, ale ty kvanta těch excitací, to jsou jako nějaký ty, no kvanta těch excitací, to jsou ty elektrony, to jsou ty částice nebo antičástice, ty jsou nerozlišitelný od sebe. Jo? Jako, není to žádný skutečný vysvětlení, ale mě se tak jako ulehčí, když tohle to slyším. No a teď se teda už dostáváme pomalu k té poslední části té přednášky, kde chci mluvit o interakcích polí. Já jsem tady v nějakém vzmachu umělecké tvořivosti vyrobil tuhletu transparenci, volná pole a co dál. Tak prostě podívejte se, že my máme teďka jako volná pole, to jsou jako pole plná neinteragujících částic. Ty lítají jako rovinný vlny, tak to jsem tady nemohl namalovat, ale tak v podstatě lítají s danou hybností, pořád, nerušeně a vůbec se nevidějí, vůbec se o sebe nestarají. A k čemu to teda je, že jo? Co potřebujeme něco dál jako vytvořit? Takže jsem tady napsal, že volná pole jsou jako postavy na jevišti, které jsou připraveny sehrát nějakou divadelní hru. Její zápletka vyplyne teprve ze vzájemných interakcí polí. Takže jdeme na interakce kvantových polí. To je poslední kapitola, jak vidíte. No ale zase tady máme vzorečky.
Vracím se, tak dobře, ne. Interakce polí. Co to je interakce? No tak to je tohle, tady, tenhle ten vzoreček, to je interakce. Mám dvě pole, jedno nazvu pole 1 a druhý nazvu pole 2. A ty pole, kdyby neinteragovaly, tak by byly popsány Hamiltoniánem, to je teda operátor celkové energie. Jako znovu vás urguji, abyste si vzpomněli, že ten operátor celkové energie vystupuje v dynamické rovnici, čili určuje dynamiku toho systému. Čili ten Hamiltonián je prostě ten nejdůležitější operátor. Jo? Takže celkový Hamiltonián toho pole se dá napsat jako součet Hamiltoniánů toho pole H1 a pole H a pole 2. Takže součet Hamiltoniánů pole 1 a pole 2. Tak to by bylo jako, že by neinteragovali, jo? Že ty pole prostě se vzájemně o sebe nestarají. A aby interagovali, tak tady budu muset přidat nějaký člen, H-int, interakční člen, který nějakým způsobem bude míchat proměnné těch dvou polí. Jo? To bude tam způsobovat tu interakci. Tak to je prostě přesně s čím jako v obecném případě musíme pracovat. Takhle na nejobecnější úrovni jsou zavedeny interakce do té teorie. No a teď nás samozřejmě zajímá dynamika. Co to bude dělat s dynamikou toho systému, toho pole konkrétně, když teda ta pole interagují. Jo? Tak tohle to celé nazvu jako H0, to je ten vlastně neinteragující Hamiltonián, to jsou ta volná pole a to H-int je interakce. Tak teďka celková evoluce toho systému, víme z minula, je daná nějakou trajektorií v tom Hilbertově prostoru. Jo? Teď je to teda trajektorie přes ten prostor, kde jsou všechny ty počty částic jako jo, a antičástic. A ta trajektorie, její evoluce, tu vlastně určím pomocí takzvaného toho evolučního operátoru, který jsem tady minule krátce taky zmínil, to je ta exponenciála Hamiltoniánu. Já to vlastně nemusím psát, protože to tady mám na tom slajdu. Já vlastně, a jo, jako já to radši teda napíšu, já vím, že stav fyzikálního systému v čase T bude určen stavem fyzikálního systému v čase 0, na který zapůsobí támhlec ten operátor E na minus I lomeno H, tady je ten celkový Hamiltonián H, T, jo? Tenhle ten operátor nazývám proto evoluční operátor, protože generuje evoluci toho systému, jo? Tak. A teďka, že jo, tak my to v řadě případů my tu evoluci dokážeme prostě explicitně spočítat tady z toho výrazu, ale teďka teda musíme říct, že to H, tohle to celkové H, nebo to celkové H v tom Hamiltoniánu, je dan jako H0 plus H int, jo? Že je dan tady tím součtem. Já jsem tady minule vlastně neříkal, takže to, k tomu bych se měl vrátit, že vy, někteří z vás, co teda nejste úplně matematicky ještě prostě seznámení s těma operátorama, tak si řeknete, no co to je taková jako exponenciála operátoru, jak to jako mám vůbec počítat, když mám jako nějaký operátor H, tak ten je nějak definovaný v tom prostoru a co se bude dít, když ho dám do exponenciály. No tak vězte, že ta exponenciála operátoru je definovaná jako pomocí Taylorova rozvoje exponenciály. Jo? Tohle to je Taylorův rozvoj exponenciály a do toho dosadím to H. A tohle už chápem, ne? To jsou mocniny toho operátoru, prostě H na prvou, H na druhou, H na třetí a tak dále. Jo? Takže tady v tomhle zapůsobí prostě třikrát za sebou ten Hamiltonián na ten stav. Jo? Ale ta řada je nekonečná. Čili ta exponenciála je definována takovouhle řadou. A já teďka můžu se snažit prostě počítat tady prostě ten rozvoj teď tak, že tam budu dosazovat tady to H0 plus H int. Jo, tak já tady napíšu jenom několik prvních členů. Snad ještě můžu to zvednout, abyste to ještě viděli. Možná v prvních lavicích už nevidíte. Tak já to ještě trošku to sníhu. Jo, tak když teda, já to schválně si tady napíšu, vyhradím si tady na to kousek tabule, tak já když teďka dosadím to H0 plus H interakční do toho prvního, do té první mocniny. Tak tam dostanu něco jako, že jo, H0 plus HI, že jo. Tak to tam bude v první mocnině, na prvou. Tak to je ten
to je ta první mocnina. Tak teďka, co dostanu, když to dosadím do té druhé mocniny? No tak tam to dostanu, že jo, na druhou, tohleto na druhou, ale bacha, protože tyhle ty háčka teďka nekomutujou vzájemně, obecně, jo. H0 nekomutuje s tím HI. To je tak v kvantové mechanice skoro vždycky, že operátory většinou nekomutujou. Tak když teď rozepíšu tu druhou mocninu, tak ji budu mít, tak budu mít něco jako H0, H0, já to budu schválně psát takhle, plus H0, HI, plus HI, H0, plus HI, HI. To je ta druhá mocnina, to je tenhle ten člen, jo. Ještě tam budou nějaký ty koeficienty samozřejmě. Teď ještě teda napíšu třetí, ale to už teda skoro se mi ani nechce, ale tak jo, tak to bude H0, H0. A teď teda to bude úplně stejný výraz, jenom to celý vynásobím H0 a pak to ještě znova udělám a bude to celý jenom vynásoben HI. A já to napíšu, jo. Tak ještě tady bude jednou H0, tady bude H0, HI, H0, plus tady bude HI. Vidíte, jak my tady na té matematicko-fyzikální fakultě tady píšeme takovýhle triviality, za co my tady vlastně pobíráme ten plat. Tak. A teďka by tam mělo být teda ještě to, a to už si mi fakt nechce, no. H0, H0, HI zase tady bude plus H0, HI, H0, HI. Plus, teď se mě to tady rozjelo. A ne, já jsem tam přidal HI. Já jsem to udělal špatně, tady jsem to měl zaměnit. Jo. Tak to zase se to vrací. Tak dobrý, HI, H0. A ještě to neuměj. Tak teďka HI plus H, tady krát HI. A tak dále. Jo. Čtvrtý už psát nebudu, nebojte se. A teď je to něco takového, tak existuje to taková metoda, který se říká poruchová metoda. A ta poruchová metoda si, jako ta to vezme, ta se na tenhle výraz podívá tak, jakože že vlastně to HI pravděpodobně by mohlo být jako malý, nějaký jako velmi malý operátor. Třeba před ním stojí nějaká interakční konstanta, která je strašně malinká. Jo? Takže čím bude větší mocnina toho interakčního Hamiltoniánu, tím jako to bude zanedbatelnější. A že vlastně budu moct napsat jakousi řadu v mocninách jenom toho interakčního Hamiltoniánu, která jejíž význam těch členů bude postupně klesat prostě s tou mocninou. Takže u určitý mocniny to budu moct utnout a říct, že už tohle nepočítat nebudu. Tak jako podívejme se na tenhle rozvoj. Jako to je tak nějak, jako že bych tu exponenciálu, to je samozřejmě psaná v mocninách toho háčka, ale toho celého háčka. Takže když se teďka podívám, tak tady budu mít členy, kde háčko není ani jednou. Teda HIčko, teda H interakční Hamiltona, není ani jednou. To jsou členy nultého řádu, to je tedle. Pak je to tedle hnedle, jo. Tady jsou H0, H0. Pak je to tedle. Vždycky je to teda ten první, jo. Tak tyhle ty tři členy a dalších prostě mnoho mají prostě nulakrát výskyt toho HI. Teď tady budu mít členy, který mají jednou to HI. Tak to bude tohle ten člen samozřejmě hned. To je v tom. Pak to bude tedle člen. Ne, to jsem měl takhle HI. A tedle člen. Pak je to který? Tedle. Tedle už ne, tedle už ne, tedle už ne, tedle už ne. Tak tyhle ty členy mají HI jednou. Zase můžu počítat, kolik HI dvakrát, jo, a tak. A to už teďka nebudu dělat, HI třikrát se ještě tady vyskytuje jenom tady, ale ten se zase, jako bude se to vyskytovat samozřejmě ve všech těch vyšších členech. A to je idea toho poruchového rozvoje. Jakoby, ono se to technicky dělá jako jinak, ale v podstatě je to něco takového. Já jakoby sečtu ty členy, kde není žádný ten člen H interakční HI, jo, a ty jakoby se reprezentují nějakým takovýmhle procesem, že ta částice prostě, nebo že ta částice, ne, že ta částice, že ty dvě pole jako v tomhle členu vůbec nezainteragujou. Pak seberu ty členy, kde tam je ta první mocnina a to řeknu, jo, že došlo jako k jedný interakci někde, jakože vlastně ta evoluce, já tady provádím jakoby evoluci z nějakého stavu, ta plná tečka a budu se dívat, s jakou pravděpodobností tam je nakonec zastoupený ten stav
prázdná tečka, čili tohle to je amplituda toho procesu, že jo, protože jsem vzal ten počáteční stav, na něj jsem zapůsobil evolučním operátorem, tohle to je stav, do kterého se to celý vyvinulo a teďka podle principu záměnnosti hlav jako stanovím, že tohle je amplituda pravděpodobnosti, že naměřím tu prázdnou tečku v tom vyvinuvším se stavu z té plné tečky. Tak tenhle ten jakoby skalární součin, tuhle tu amplitudu já napíšu formálně jako řadu, kde prostě jsou členy nultého řádu, to jsou ty členy s nulovým počtem interakčních bodů. Členy prvního řádu, to je, když tam to HI se vyskytuje jednou, ale ono se může vyskytnout jako kdekoliv, na jakémkoliv místě v té řadě. Takže já vlastně musím jakoby nějak integrovat tady přes prostě všechny možný souřadnice a časy tady týhletý interakce, jako formálně potom v těch výrazech. Pak jsou tady členy druhého řádu, že jsou tady ty dvě HIčka, tak to je něco takového, členy třetího řádu a tak dále a tak dále. A budeme věřit, že když to takhle rozepíšem a někde to uříznem, takže to bude sedět, protože prostě ta interakce, děláme to poruchově, takže předpokládáme, že ta interakce je malá. V nějakém smyslu malá. Tak já jsem tady, abych toto ukázal, jak to teda funguje například, od tohle se chceme totiž, no, abych ukázal, jak to funguje, jak jsem tady vytvořil takový jednoduchoučký případ, že to H-int, že jsem si vzal takhle, že to pole 1, tady to H1, to pole 1, že to je komplexní skalární pole, to je takový, který jsme tam, se kterým jsme tam pracovali, to je ta Klein-Gordonova rovnice. To pole 2, to bude taky skalární pole, ale bude dokonce reálný, čili to bude ještě jednodušší, protože nebude tam existovat to komplexní sdružení a prostě to pole nebude nabitý pole, jak se lze prostě tam dohledat v těch rovnicích, prostě když psí s hvězdičkou je rovno psí, tak výrazy pro náboj dají vždycky nulu, čili to pole je nenabité, je neutrální, takže ty částice jsou si sami svými antičásticemi, takže v tom poli 1 budou teda existovat částice A a k ním příslušející antičástice B, zatímco to pole 2 jsou teda jenom nějaký částice C. Jo? Takže máme operátory A a A kříž, B a B kříž a C kříž. Jo? A já teďka budu předpokládat interakci, která má tenhle tvar strašně jednoduchý. Tohle to G je nějaká konstanta, to je ta konstanta, která teda snad je malá, dostatečně malá, abych mohl použít poruchový rozvoj. A tady je nějaký prostě taková nejjednodušší možná kombinace těch polí, kterou dokážu napsat, prostě psí, psí, kříž, fí. To fí, to je to, tohleto pole, jo. Prostě to jenom všechno vynásobím. Co mám, tak mezi sebou vynásobím. Tato teorie, musím říct, neodpovídá ničemu v přírodě, jo. Takový prostě takováhle přímo interakce není, ale jako velmi podobná interakce je. Jo, jako když tohle to má jako už jako složitější strukturu, tak prostě tohle to se dá už jako vidět. Jo? Takže tenhle model je nerealistický, ale je instruktivní. Jo? Není to tak úplně od věci. Přímo takovýhle prostě výrazy se často vyskytují. No a teďka chci spěchat, abych to hrozně tak nepřetáhl. Můžu tady vzít samozřejmě teďka ty. Teď to tady píšu tak velmi schematicky, že to psí vlastně, jak víme z toho, jak jsme to dělali, to je tak jako, když tam teď nepíšu tam ty exponenciály a tu integraci, tak tam se objevuje A plus B kříž. To psí kříž, tam se naopak objevuje hermitovský združený výraz A kříž plus B. A tadyhle se teda objevuje v tom fí C plus C kříž. Jo? Takže já, když si zapíšu tuhletu interakci, prostě, že čistě tam dosadím tyhle ty výrazy, tak dostanu takovouhle nějakou řadu. Jako, že jo, tady dostanu tyhle všechny možné kombinace těch Aček, Bček, Cček. Jo? To je prostě jenom prostá kombinatorika. Tyhle ty výrazy prostě můžou, tyhle ty výrazy se dají interpretovat jako diagramy. A tu techniku těch diagramů vytvořil tento muž, Richard Feynman, což je můj hrdina, protože prostě to byl skvělý člověk vůbec, jako tak nějak byl prostě to můj hrdina. No a tak ten Feynman opravdu, OK, on dělal ve fyzice fakt spoustu věcí, vždycky jsou ty věci prostě mají jako jiskru, jsou jako nějak inspirovaný, jako
něčím, opravdu něčím, jako ten Mozart psal tu hudbu, protože to na něj šlo tak nějak od někuť, tak ten Feynman zase takhle dělal tu fyziku, si myslí. Takže on právě dal těmhle výrazům, který byste tady vy normálně jinak odzývali, už to tady se ozývalo, tak on jim dal význam takovejhlech jako diagramů krásných a hned jsou všichni nadšený právě. Jo, já jsem tady tak nějak mezi tím nepozorovaně škrtnul tyhle ty dva členy. Jak uvidíme, oni neodpovídají žádným jako úplně reálným procesům, i když v některých situacích by se zanedbávat neměli. Jo, já se k tomu ještě třeba vyjádřím. Tak ty diagramy. Podívejme se, co se tady dle děje. Jo? Jako podívejme se na každý z těch členů, který tady mám. Tak třeba hned ten první. Tak to je prostě tady nějaká kombinace, že C kříž B A. Jo? Takhle mě to tady vzniklo. Tak co to znamená? Tak tady jako přiletěla částice A a zanikla, protože jí tenhle člen anihiluje. Bum, jako tady zmizela částice A. Taky přiletěla částice B a taky zanihilovala, jenomže já budu dělat tu šipku na té částici B v obráceně. A to proto, že budu vlastně, ta šipka vyjadřuje jakoby proud, čili směr, kam teče náboj. Tak jestliže částice A je kladně nabitá, tak náboj teče takhle. Ale ta částice B je záporně nabitá, takže náboj vlastně teče proti směru toho jejího skutečného chodu. Takže ten náboj tady takhle jako proteče, tady se otočí v tom čase a letí zpátky. Jo? Tak prima. Tak a co teda vznikne v tomhle procesu je částice C. Jo? Tak tady mám takovejhle diagram. Tak nějaký jiný, jak třeba tenhle. Tak tady zase přiletěla částice C, přiletěla částice B proti směru šipky, obě zanikly, ale částice B vznikla po směru šipky, letí ven. Tak ještě nějaký takovejhle, ten z toho druhého, z té druhé řady, tak tenhle. Tak přiletěla částice A, že? A vznikla taky částice A zase. A vznikla ještě částice C taky tady. Ta částice C na sobě nemá žádnou šipku, protože není nabitá. Jo? Tak tohle jsou krásné diagramy a jsou to případy procesů prvního řádu, protože to je jenom to H-int. Jo? Tam je ten interakční Hamiltonian a když se vrátím zde, tak to je vlastně tenhle první člen, že jo? To je ta první mocnina. To je vlastně, tady se objeví ten interakční Hamiltonian jednou, takže takovejhle člen prostě tam přispěje jako v prvním řádu, do prvního řádu teda té poruchové teorie, budou přispívat právě takovýhle členy a to jsou tyhle ty procesy. Jakoby, jo? Ještě si můžeme, že jo, říct, proč tam nepřispívají ty poslední členy. Tak třeba ten úplně vpravo ten člen, tak ten by znamenal to, že přiletí částice A, přiletí částice B a přiletí částice C a všechny tam jako skončí. Jo? Takže se nezachovává hybnost a energie, ale jako striktně vzato, kdybych to dělal pro nějaký procesy, kde by tady ještě bylo nějaký těleso, nějaký zbytek, něco, nějaký spektátor a tady to s tím nějak interagovalo ještě, jo, tak ono vlastně tohle to může převzít teda tu energii, hybnost, která by tady jako zanikla, takže v principu pro nějaký složitější procesy by se ještě i takovýhle členy mohly asi uvažovat, ale v danou chvíli se s nima nebudeme trápit. Tak co procesy druhého řádu, no tak ty budou mít dvakrát tam bude ten interakční Hamiltonian a to se teda na téhle úrovni projeví tak, že já prostě budu jenom skládat ty obrázky, které jsem dostal na tom předchozím slajdu. Já je budu jako dávat takhle jako dohromady. A bude to představovat nějaký procesy, jako tady, co se tady stalo. Tady přiletěly dvě částice, teda Ačko a Bčko, zanikly, vznikla z nich částice C a tady se znovu narodili Ačko a Bčko. Tady v podstatě to je to samý, tady bude ten samý případ, takže všechno jsou to, tohleto reálně všechno, budou nějaký příspěvky, tyhle ty teprve teda, jo, budou příspěvky k nějakému rozptylu těch částic, že tady vlastně budeme počítat účinný průřez třeba, nebo pravděpodobnost procesu, že se prostě A rozptýlí na B, že prostě ty částice se vzájemně rozptýlí, že zainteragujou a poletí si zase svýma cestama. A vidíme, že prostě do tohohle procesu budou přispívat v té řadě, právě v té poruchové řadě, právě takovýhle jakoby procesy.
Jo, to je krásný, že jo, to byl génius, protože on jako tomu nudnému, těm nudným výrazům dal význam nějakých procesů. Najednou je to prostě zábava, protože to začneme tam skládat a představujeme si to hlavně, jak to tam lítá ty částice, jak tady vznikne ta částice C a podobně. No tak v tom je právě trošku problém, když si to takhle krásně názorně začneme představovat, v tom se člověk vždycky velice snadno rozjede. V tom, jak si jako člověk si furt něco představuje a někdy to není ani správně právě. Jo. Takže tady musím dát jako velmi důrazný varování, abychom jako nezašli příliš daleko zase s tou názorností. Názornost je v pořádku, jako ty procesy skutečně nějak věříme, že v nějakém smyslu existují a že probíhají, ale varování spočívá v tom, že když to pak přesně počítáte, tak vlastně ono, co se teda tady děje, tak že ty Feynmanovy diagramy vlastně představují jaksi jakési diagrama, jako grafické znázornění matematických výrazů. A jako takové je musíme brát. Jo. Ty výrazy obsahují nějaký ty prostě kombinace těch anihilačních kreačních operátorů. A ještě samozřejmě obsahují nějakou integraci. My prostě musíme integrovat prostě přes všechna, že jo, třeba přes všechna místa a časy, kde nastávají tyhle ty interakce. Takže jsou to reprezentace jakýchsi matematických výrazů. Na to nesmíme zapomínat. Jo? A ty mezi těma, teď se ukazuje, že ta částice třeba C, co tady vzniká, nebo co se tady vyměňuje mezi těma vertexama, že to je takzvaná virtuální částice. Říká se této částici virtuální částice. Protože ve většině případů tato částice nemá, jako nemůžeme jí přiznat jako skutečně reálnou existenci, protože pro tuto částici nemusí být nutně splněna relace, ta relativistická relace mezi energií a hybností. Jo? Když bych vzal, prostě jako znal bych částici C, věděl bych, jakou má hmotnost, tak tady musím integrovat prostě i přes takový procesy, když dosadím do tohohle vzorce, tak ta hmotnost té částice mě vyjde jiná. Jako, jo? To v tom spočívá to, že to je jako virtuální částice. Já tady jsem si dlouho jsem bádal, jak bych vám tohle to nějak znázornil, pak jsem našel na internetu takovejhle obrázek. Já jako úplně nevím, co to má představovat, ale má to představovat kvantované pole. Stáhnul jsem to tady z tohohle z té stránky, to jsou takzvaný quantum diaries, tam jsou celkem i někdy zajímavé věci. No a jako já jsem si hned začal, tak tohle to má být kvantovaný pole nějak, tak já jsem tomu přiřadil výraz, že teda význam ten, že ty reální částice, to jsou excitace pole, které mají nějaké vlastnosti, například jim tady narostly ty ručičky. To jsou prostě reální částice, ty tam jako mají ty ručičky. Ale jako to pole se taky dá excitovat jenom takovejma nějakýma, jako takovejhle má, jak to mám nazvat, no jenom se tam jako něco zvlní, jako udělá se tam nějaká takováhle, něco se tam zvedne a to jsou ty virtuální částice, jo? To jsou ty excitace pole. Jsou to taky excitace toho elektronového třeba pole nebo nějakého fotonového pole, ale nemůžeme jim přiznat prostě realitu těch skutečných částic, protože právě, to jsem dal špatně, protože se právě vyskytují mimo tu hmotnostní slupku, čili neplatí pro ně tato relace. To je jedna věc, jo? Virtualita částic. To je fakt jako velmi zásadní. Druhá věc je, že si musíme pořád uvědomit, že to, co my takhle počítáme, jsou příspěvky do amplitudy. Jo? My počítáme amplitudu toho procesu nějakého. A to je tak, jako když máme ten dvouštěrbinový experiment a teď ta částice může přijít přes jednu štěrbinu nebo přes tu druhou a nakonec zinterferujou, jako že prostě oni jsou, prostě tam je nenulový příspěvek od té vlny, co prošla první štěrbinou, nenulový příspěvek od vlny, co prošla druhou štěrbinou, ale ty dvě vlny zinterferují tak, že tam nakonec nic není. Destruktivně zinterferují. To se může stát tady taky. Já mám příspěvky do té řady, prostě takovýhle různý procesy, ale to jsou jen amplitudy, tudíž oni můžou interferovat, a to sice konstruktivně i destruktivně. Takže jo, jako je to tato delikátní hra, prostě, která je v kvantové fyzice vždycky. Jo? Je to hra s těma amplitudama pravděpodobnosti. A teprve z té celkové amplitudy, když nasčítám všechny tyhle ty členy, někde je uříznu, že jo, a dám to do absolutní hodnoty a umocním to na druhou, tak teprve pak dostanu tu pravděpodobnost, kterou můžu měřit. Jo? Takže Feynman tady k tomu říká,
něco ve smyslu, že nejvíc šokující charakteristikou této teorie je ten šílený rámec amplitud, o kterých byste si mohli myslet, že to představuje vážný nějaký problém nebo nějaký problém té teorie. Jo? Ale on jako moc si s tím nedělá jako starosti tady, protože říká, no tak oni ty fyzikové už si s tím fidlají, s těma amplitudama tak dlouho, že už si na to celkem zvykli. Takže prostě je to v pohodě. To je krásný výraz fiddling around. On dokonce to slovo fiddling, jak jsem zjistil, má i nějaký konotace na finanční podvody právě. Jo? Takže... Tak je to prostě takový to trošku pragmatický výrok. Jako takhle ta příroda funguje, my to nemůžeme předepisovat, jak má fungovat a nakonec proč by měla fungovat nějak podle našich představ, když popisujeme ty jevy, které jsou skutečně velmi vzdálené naší každodenní zkušenosti. Tak, už tady spěju k naprostému závěru. Chci říct, že prostě celá tato teorie je už jako předstupeň teorie všeho, protože to je teorie skoro všeho už málem. Jako na tomhle základu, ještě se k tomu dostaneme i příště, že jo, funguje celý standardní model mikrosvěta. Jo? Takže teď už tady, tohle už není žádná jako vymyšlená teorie, tohle jsou skuteční procesy, které třeba probíhají v přírodě. Všechny síly v přírodě jsou založeny na výměně nějakých částic, tak jako v té primitivní teorie se vyměňovala ta částice C, tak v přírodě se vyměňují fotony nebo gluony nebo další částice. Takže třeba veškerý elektromagnetismus je založený na výměně fotonů. Jo, a ten Hamiltonian vypadá velice podobně, jako jak tamten. Jaderné síly jsou teda založené, to jsou ty síly, které držejí nukleony uvnitř jádra, ty jsou založené na výměně gluonů, i když tam je to jsou kvanta silných interakcí, když tam je to velice jaksi komplikované, protože prostě protony a neutrony, které jsou v tom jádře, se skládají z kvarků, že jo? A ty gluony ty působí na úrovni kvarků. Takže prostě tady se třeba kvark, teda nukleon P, což je proton, že jo, proton, ten se skládá z těchto tří kvarků, se setká s neutronem a teďka oni na sebe vzájemně zapůsobí a stane se něco takového šíleného, že se tady vymění spousta gluonů a ve finále se jakoby dva kvarky jako přeletějí, přesedlají, že tenhle ten kvark D z toho neutronu přeletí do toho protonu a ten kvark U z toho protonu přeletí do toho neutronu. Jo. Takže, jo, jako... Ne, to jsem musel říct nějak špatně. Tady se musí vyměnit dva stejné, protože neutron zůstává neutronem, proton zůstává protonem. Tak já už nevím, tady to nějak jako probíhá. Takže tady je takováhle složitá výměna kvarků, kterou my si interpretujeme zvenku, jako že se tam vyměňuje složená částice meson P0, což je částice skládající se z kvarku a antikvarku, jo. No protože oni totiž, je to tak, že ten jeden kvark letí na jednu stranu a ten druhý kvark letí na druhou stranu, jako takhle letí dva kvarky, tak já si to matematicky můžu představit tak, že letí kvark a antikvark na stejnou stranu, jo? A kvark, antikvark je mezon. Takže prostě nějak takhle se vysvětlují jaderní síly. A prostě všechny síly se dají vysvětlit tady tímhletím obrazem té výměny částic. Někdy se k tomu malujou takovýhle prostě legrační obrázky, jako jak může ta síla souviset s výměnou částic, tak představte si dva lidi na lodičkách, jeden hodí míč tomu druhému, tak co se stane, tam ten ho teda chytí, že, tak ty lodičky se začnou vzdalovat, takže tam zapůsobila odpudivá síla. Většinou tady už pak se končí, prostě už je konec hodiny a neříká se teda, jak si můžu představit přitažlivou sílu, tak to je teda tady prostě vyjádřeno tady takovýmhle jednoduchým příkladem, že ta paní hodí bumerang, jo, na jednu stranu a ten ho chytí, že jo, tady na té druhé straně, takže se přitahujou. Souvisí to možná trošku s nějakou kvantovou neurčitostí, že ta částice se vyzáří na jednu stranu, ale ona není lokalizovaná, takže ta druhá částice, ta jí chytí z druhé strany, jako jo, že prostě jakoby vyzářím částici na tuto stranu a v důsledku kvantové neurčitosti ta částice jako k této částici přiletí z této strany. No, to jsou takový jako názorný interpretace, které na jednu stranu jsou dobrý, na druhou stranu jsou vždycky nějakým způsobem zavádějící. Tady už prostě končí legrace, protože tady máte namalovaný
prostě vlastně všechny fundamentální interakce, všechny fundamentální vertexy, které teda dneska známe, které v přírodě existují. Jsou tady všechny vertexy pro elektromagnetismus, který už je dneska sjednocený s teorií slabých interakcí. Takže říkáme, že máme elektroslabé interakce. Tato teorie zná tyto elementární vertexy, které teď už si umíme představit, že tyto vertexy přímo vyplývají ze struktury toho interakčního Hamiltoniánu. Jakmile já dokážu napsat ten interakční Hamiltonián, nebo Lagrangián, ono v teorii pole se většinou pracuje v lagrangeovském formalismu, ale to je v danou chvíli jedno. Když prostě dokážu napsat členy toho interakčního Hamiltoniánu nebo Lagrangiánu, tak znám tyhle elementární vertexy, ze kterých se pak skládá všechno. Tady jsou vertexy silných interakcí, ty jsou zatím mimo. Ty jsou dost hrozný, protože ty gluony to jsou potvory. Oni prostě takhle interagují třeba všechny, tak čtyři mezi sebou a tak, jo. To právě vede k potíží, že ta teorie se nedá dělat poruchově, jo. Ale to je prostě nad rámec této přednášky. Co tady chybí? No gravitace. Gravitaci neznáme, jak to tam je, jo. Předpokládá se, že snad jednoho dne budeme mít kvantovou teorii gravitace a už víme, že ta částice, která se tam bude teda vyměňovat, by měl být graviton. Ale jak to teda doopravdy bude, to zatím teda nikdo neví. Jo, takže gravitace zatím z tohoto schématu úspěšně uniká. No a tady, a to už je závěr této mojí přednášky, kde teda už tady vidíte, že opravdu úplně všechno jsou diagramy. A ještě jednou, tady mám teda Feynmana. Chtěl jsem vám doporučit tady některé knihy. Jo, zase je to samozřejmě Feynman, on napsal takovou populární knížku o kvantové elektrodynamice, QED, The Strange Theory of Light and Matter. Je to vydáno i v češtině, existuje to i v češtině, já jsem to teda tady neuvedl v češtině, ale je to i v češtině. Feynman je takový dost upovídaný, mě to celkem vyhovuje, tak on prostě hodně je to prostě takový jako epický. Není tam ani jeden vzoreček, je tam hodně obrázků. Tak pro ty z vás, kdo nechcete vzorečky, tak tohle je dobrá knížka, už je samozřejmě relativně stará. Pak existuje taková velmi přehledná knížka od Griffithse, Úvod do elementárních částic. To existuje teda jenom v angličtině, tak tam vzorečky jsou. Jsou tam jako vzorečky, jako řekl bych, na úrovni, že prostě jestliže jste v bakalářském studiu, tak už byste to pomalu mohli začít jako chápat, jako jak to tam je. A jde se tam od začátku pěkně postupně, tak to je moc pěkná knížka. Teďka existuje takovej prostě trošku bulvár, ale není to tak špatný. Quantum Field Theory Demystified, jo. A to je poměrně stručná knížka, právě to je na ní pěkný, že tak jako neděsí tím svým rozsahem, že učebnice kvantové teorie Paul Weinberg například napsal takovou jako prostě jako opravdu autoritativní, jako úplnou teorii, tak to je takováhle jako asi jako několik bichlí prostě velké tloušťky. Tak tohle to je celkem útlá knížička, v tom se jako lze prostě taky v tom si lze číst. Je to prostě nějak dostupný, teda čili tyhle ty knížky jsem chtěl doporučit a teď bych snad řekl, že ještě zbývá nějaký čas na dotazy možná.